Opět jsme svědky politických procesů, názory se opět dělí na povolené a zakázané, schválené a neschválené, politicky přijatelné a nepřijatelné. A nemluvíme o žádné komunistické zemi obehnané ostatním drátem, ani o žádné zemi třetího světa. Mluvíme o zemích západního světa, které sami sebe označují za demokratické. Pro pana Cindova, totiž stejně neplatí právní pravidlo, ne mezi hádem nepatří téže věci, které vyjadřuje to, že člověk nesmí být nikdy více třikrát souzen za stejnou věc. Dnes tu nesoudíme to, zda má pan Cindov pravdu nebo se mýlí. Dnes jsme tu proto, abychom vyjadřili podporu člověku, pro něž je hlásání svých názorů a svoboda slova, vždycky svoboda osobní.